jsem se o tebe tak bála. Jo, a proč? Protože ve zprávách hlásili, že u nádraží přijeli nějakého idiota. Do Kameňákova. Zavítali Vianoce. Tak tomu dávám rok. Maximálně dva. A všetci sa môžu tešiť na poriadnu nádielku smiechu a neuveriteľných gegov. Kto je tam? Ja. Slovenská premiéra pokračovania mega úspešnej českej komédie. Už mít na Vánoce psa? Na to zapomeň. Budeme mít kapra ako všichni ostatní. Kameňák 5. 20. novembra v kine Markíza.